Akce s názvem Pojď hrát hokej proběhla na Mariánsko-Lázeňském zimním stadionu v neděli 26. ledna. Akce se konala v rámci týdne hokeje celorepublikového náboru nejmenších hokejistů. Musím říct, že všichni rodiče, protože to by maminky měly vnímat, organizuje Český hokejový svaz spolu s jednotlivýma klubama a vidí to i v době šampionátu nebo různých reprezentačních utkání, kde se snaží hokejový svaz tenhle ten týden propagovat. A pak každý klub, stejně jako my, jako HC Mariánské Lázně, si stanovíme termín a jeden den připravíme pro ty nejmenší 2 hodiny tady ledu, kde rodičům vysvětlíme vše, co se týká hokeje, jak je hokej náročný, co poskytuje město převážně a jak to prostě funguje. Věkové rozmezí dětí, které se náboru zúčastnili, je 4 až 8 let. Což je taková ideální doba na začínání hrání s hokejem. Ty nejmenší se naučí nejrychleji, protože mají nízko těžiště a pak jsou z nich skvělí hráči. A co se týká počtu dětí, tak jsme vcelku překvapeni, že dneska přišlo zhruba 30 dětí, ne všichni budou ten hokej hrát, ne všichni nutíme, ba naopak si osobně myslím, že i po tyhle reportáži k nám do klubu dorazí další maminky a tatínkové se svýma ratelostama tak, aby ještě si děti naučili brusit a eventuálně příští rok ten hokej hráli. Akce Týden hokeje není jediná náborová akce, kterou oddíl pořádá. Zájemce o hokej této věkové skupiny přijímá nepřetržitě. My pro tyhle nejmenší děti máme vždycky vyhranění led a to je úterý a čtvrtek od 16.30 do 17.30. Je tady dostatek trenérů, kteří se jim věnují, maminky si své kočárky můžou odložit tady v kavárně, kde si můžou dát kávu, čaj a mají příjemné posezení a pohled na starost svých dětí. Jak už bylo řečeno, náboru se v neděli zúčastnilo 30 dětí. Do oddílu se pak přihlásí vždy zhruba polovina. Osobně si myslím, podle toho, jak slyším rodiče, jak mají zájem, jak se mi vysvětlili, co ten hokej stojí a co všechno děti dostanou, že zhruba těch 15 až 17 se jich objeví. Oddíl je materiálně dobře vybaven. Já prakticky tyhle z těch 20 dětí, pokud mi přišlo, tak my jsme s nima neměli problém, protože za podpory města a hokejového svazu jsme jim schopni prostě tu hokejovou zbroj, dá se říct, i novou dát. Pořadatelé akce si pro nové hokejisty připravili nejedno překvapení. Děti překvapení mají a jsou všichni nadšení, protože dostanou hodnotné, já nebudu říkat, kolik to stojí, ale dostanou všichni hodnotné reprezentační dresy, což je vidět na vašich záběrech určitě. Dostanou všichni různé drobné oznáky, značky a tak dále a tak dále. A hlavně po přechodu do klubu dostanou asi v hodnotě 5000 korun hokejovou výzbroj. Předseda klubu Karol Greisinger na závěr reportáže ještě vyjmenoval odchovance, kteří šíří slávu mariánsko-lázeňského hokeje ve světě. Není to historie, je to současnost, prakticky kdy kluci jsou ještě mladí a Jirka Sitkáč, reprezentant v CSKA Moskva, Dominika Humun, který hraje za německou reprezentu, spolu s ním tady vyrostl, hraje prostě v Pittsburghu, že jo, Kuba Fleck, hraje v Energii, vynikající výkony podává, Michal Špaček se venuje dětem v Německu.